Už nikdy nebudu boxovat. No, když si o to říkáš? Ruce pryč od syna! Já se totiž, jak si naučila, ty, co mě podrazí, střílet. Já mám pro strach udělán, ale umřít ještě nehodlám. Co tady děláte, Taylore? Přišli jsme na kus řeči. A je jen otázka času, kdy tahle židle bude moje. A tenhle stůl, jak by smet. Česká televize uvádí australský seriál. Návrat do ráje. Pátá část. Hrají v českém znění Ilona Svobodová, Petr Pospíchal, Dagmar Čárová, Zdeněk Machdal, Martin Sobotka, Miroslava Součková, Roman Hájek, Lucie Benešová, Otakar Brousek mladší, František Němec. Dále hrají v českém znění Petr Oliva, Zdeněk Hess, Jan Šimik. Steffi, kde je má žena? Není v ložnici? Ne. Před chvíli jsem u ní byla. Tomáš Borůvka, Oldřich Wiesner, Karel Richter, Milena Dvořáková. Režie. Filipe. Filip Stewart. File, tady Dan Marshall. Já vím, že je pozdě, ale nemáš tušení, kde může být Stefanie. Ne, ne. A proč? Co se stalo? Vrátil jsem se z nemocnice a ona tu není. Nevím, komu jinému volat. Můžu ti nějak pomoct? No, kdyby... ses něco dozvěděl. Tak se ozvu, jistě. Dáš mi vědět, až něco zjistíš. Samozřejmě. A nezlob se. Dobrou noc. Jo. No? Steffi zmizela. Thank you.
Stefanie? Stefanie? Taro? Ano? Víš, kdo jsem? Jsem tvá přítelkyně. Chci ti pomoct. A proč? Vždyť si vůbec nespala. Taro. Něco tě vyděsilo. Já se pamatuju na vodu. Něco je ve vodě, já! Uklidni se! A posaď se! Podívej se, jak jsi krásná, Taro. Já nejsem. Nejsi krásná? Ne, Tara. Jsi nejlepší. Jsi slavná. Podívej. Nemáš se čeho bát. Ne! Chudinko. Boxer umírá na operačním stole. Odvezu tě domů. Tohle není pro tebe dobrý. Tati, já jsem ho zabil. No tak, Angelo, táta má pravdu. Co tu chcete? Vypadněte odsud! Lituju, ale jinak to nejde. Puste ho! Tony, co to děláš? Chci se ujistit, že Angelo bude příště poslouchat. O čem to mluvíš? Vždyť vyhrál, ne? Jo, jenomže neměl, viď, Angelo? Měl se nechat knockoutovat? Jo, ale on si musel hrát na siláka. Přišel jsem kvůli tobě o foru peněz. S Eddie Kingem už budeš těžko zápasit. Ale vem na to jet, že ty prachy dostanu zpátky. Je tvůj, Jacku. Tak do toho. Počkej, zaplatím ti, o co jsi přišel. Ne, Denisy, to by nic nezměnilo. Ale naopak, to může změnit hodně. Díky, Denisy. Beru tě za slovo. A pro případ, že bys ho chtěl vzít zpátky, tak se podívej, jak takový lidi dopadnou. Do toho, ši! Ale jen se dívej, Denisy. Je to i pro tvoje dobro. Paráda. Takže? Pár hodin bude klidně spát. Co bude potom, výbuch. Odpočiň si taky, Dané. Tím, že se zničíš, Stefy, nepomůžeš. Já to zkusím. Zůstala bych u ní. Tak díky. Kdyby něco, zavolej. Chudinko. Nebudu tě lhát, Sáro. Není na tom dobře. Ale uzdraví se. To jistě ano. Ale chce to čas. A musíme jí pomoct. My všichni. Ale co ty, Dané? Kdo pomůže tobě? Já si vystačím sám. Nedělej hrdinu. Po tom, co se včera stalo v nemocnici, Dané, by si měl vysadit. Rozkaz, doktore. Podívej, když mi někdo umře na stole, cítím za to zodpovědnost a mrzí mě to. To je pochopitelné. Ale tvou matku mám rád nade všechno. A je pro mě důležitější než mé problémy. Pokojská. Chcete odeslat? Snad později. Probereme to uvnitř, ne? Jak myslíte?
Dobré zprávy? Nebo špatné? Mění se každou hodinu. Já ovšem vyhraju, ale těší mě, že Harper dovede tak dobře bojovat. Harper nebo Stefanie? Obojí. Vám to vadí? Vůbec ne. I když by mě samozřejmě zajímalo, čím vás Steffi tak fascinuje. No třeba tím, co představuje. Myslím, že už to moc dlouho představovat nebude. Jakeu, vyhrál jste. Jilly, jestli něco víte, budu vám vděčný, když mi to řeknete. Jak vděčný? To zjistíte, až po mně budete něco chtít. To zní slibně. Je na tom dost zle. Chudinka Steffi. Chudinka? To snad není to nejvhodnější slovo. Dnes byste nenašel vhodnější. Jsou na mě připraveni? No výborně. Děkuji, že jste mě přijali. Pojďme rovnou k věci. Jistě. Stefanie Harperová přijde později? Paní Harperová tu dnes nebude. Proč? Co se stalo? Je snad nemocná? Těší se skvělému zdraví. Ale domnívá se, že její účast při vyřizování této věci není vůbec nutná. To jistě ne. Takže začneme, pánové. Tamhle. Pardon, trochu jsem se předběhl. Jak všichni víte, padl návrh, aby se pan Sanders stal členem naší rady. Už se o něm hodně mluvilo a já to nechci zbytečně prodlužovat. Chcete k tomu něco dodat? V tuto chvíli není co dodávat. Dobře, v tom případě budeme hlasovat. Kdo je pro přijetí pana Sandersa do správní rady? Kdo je proti? Návrh se zamítá. Lituji, pane Sandersi. Nevadí. Člověk nemůže pořád vyhrávat. Ale když už jsem tedy prohrál, rád bych vám udělal jeden návrh. A to? Jak víte, kupoval jsem akcie Harper Mining, abych se dostal do rady. Protože tato možnost padla, nemám už na nich žádný zájem. A z toho tady vyplývá, že chcete-li koupit, já je prodám. Nemáme zájem. Počkej, Denisi. To je nějaká levota. Nevím, co máte v úmyslu, ale nevěřím, že se tak snadno vzdáte. No dobře. Já je tady klidně prodám na burze. Počkejte. Kolik za ně chcete? 3,90. Nevidíte, co dělá? To je moc. Dáme vám 3,20. Prosím vás, vy přece máte navíc. 3,70 a můžem si plácnout. 3,60 a víc ani cent. Platí. Hezká hudba. Co je to? Matčina zamilovaná skladba. To hraješ ty? Je to na tom tak znát? Ne, jen jsem hádal. Ano, to hraju já. Škoda, že jsi toho nechala. Nebyla bych nikdy dobrá. To já neposoudím. Ale po všech těch letech od toho utíct. Ty mluvíš jako máti. Promiň. Doufám, že už je líp. Ta něco vydrží. Jdeš kvůli práci? Dostal jsem nějaké výsledky z počítače. Měla by je vidět Stefanie. Dan říkal, že bude dlouho spát. Takže nemá moc smysl tu čekat. A co navrhuješ?
Cože? Vem to pro boha, než do ničeho narazíme. Perfektní přistání. Už jsem myslela, že najedu na břeh. To bych dceři svý šéfový přece neudělal. Tak takhle je to. Ty jdeš po Harper Mining. Jak jsi to uhodla? Ha, já jsem totiž chytrá holka. Nebo mě chceš jen, že jsem vzdělaná, vtipná a okouzlující? Možná. Jiný důvod už mě nenapadá. Je dost hrozné, co se děje s těmi akciemi. Už jsem vyvedl společnost z horších krizí. Tuhle zvládnu taky. Nechtěla jsem... Tetorino, bylo to skvělé. Seď, já to udělám. Co se tu sakra děje? Řekla jsem snad něco špatného? Ne, to víš, že ne, Sáro. No a teď mě omluvíš, viď, mám ještě nějakou nutnou práci. Jistě. Nezdržujte se. To si vymýšlíš, Tome. Ale nehraj to na mě. Oba jste se k ní chovali hrozně. Otec i já teď máme hodně starostí, víš? Kriste, pane, mami. A to vám je snad způsobila Sára, nebo co? Prosím tě, Tome. Chci vědět, co zatím je. Otec i já si myslíme, že když pracuješ u Harperů, neměl by ses se Sárou stýkat. Jako s dcerou moji šéfové? To je směšné. My to tak cítíme. Kdo vám není dost dobrý? Sára nebo já? To jsem neřekla, nepřekrucuj má slova. Tak promiň. Nechme toho, ano? Odvezu ji domů. Lituji, že nemám lepší zprávy, ale popravdě řečeno, nezjistili jsme zatím vůbec nic. To není moc uklidňující po dvou vražedných pokusech. Chápu, ale když vezmeme v úvahu obchodní zájmy vaší ženy, nemusel to být ani pokus o vraždu. Jak to? Třeba jí chce někdo zastrašit. To se mu povedlo. Je to Jake Sanders? To nás taky napadlo, ale ne, prošetřili jsme ho. Sanders by dobře zametl stopy. Když jsem říkal prošetřili, myslel jsem tím víc, než že jsme se ho jenom zdvořile zeptali. Ano, jistě. Budete pátrat dál? Spolehněte se. Ozveme se vám. Děkuji, inspektore. Dobrý den. Naschledanou. Zbohem. Jak je máti? Kdybys občas domů aspoň zavolal, tak bys to věděl. Já se jen ptal, jaký je. Teď klidně spí. Nic víc bohužel nevím. Díky. Denisi, byl bych radši, kdybys ji nerušil. Já ji nebudu rušit. Chci se jen přesvědčit, jaký je. A jen pro pořádek, jestli jsem tady teď nebyl, tak jenom proto, že jsem se snažil zabránit Billovi, aby společnost zrujnoval. Tak poslyš. Jestli myslíš, že bych chtěla, abych se na to vykašlal a radši seděl u její postele, tak vůbec neznáš svou manželku a mou matku.
byl jenom sen. Oh, Denisi, kdy to všechno skončí? Nemůžu se teď s tebou sejít, Olivie. Je to moc riskantní. Jilly! Ale jistě, jistě, že jsem ti vděčná. Teď nemůžu mluvit, ozvu se. Tady jsi. Promiň, že jdu pozdě, miláčku. V pořádku. Něco důležitého? Vůbec ne, volala jsem jenom kvůli zaměstnání. Ne. Říkal jsem ti, že nemusíš pracovat. Postarám se o to. Víš, co si myslím o dobročinnosti? Nemusí to být dobročinnost. Rozumíš, co tím chci říct, ne? Asi ano. Mohli bychom se znovu vzít. Miluji tě. A já tebe. Tak si mě vezmi. Chceš to zkusit znova? Proč ne? Ale File, já ti tolik ublížila a nezasloužím si tě. Dej mi čas na rozmyšlenou. Ale ne moc dlouhý. Neboj se. Ale můžeme si ho zpříjemnit, ne? Angelo, říkal jsem ti, abys šel domů, ne? Nemůžu. Nemám to hotový. To nevadí. Stejně bych nespal. A než koukat do stropu, tak je lepší být tady. Aspoň se trochu zabavím. Dobře. To přejde, Angelo. Rád vidím, že už jsi zase při síle. Co tady chcete? Snad se nemračíš. Nic zlým, jo? Takže? Hele, Angelo, potřeboval si lekci. Ale to už je pryč. Z toho Kinga se nic nedělej. Máš před sebou ohromnou kariéru. Nepokaž si ji. Já s boxem skončil. Na dobro. Angelo, nestěžuj mi to, ano? Už nikdy nebudu boxovat. No, když si o to říkáš? Ruce pryč od syna! No dobře, dobře. Vypadni odsud, nebo tě zabiju! Jen klid, starouši. Vždyť jsme si jen povídali. Tak si počkáme na vhodnější okamžik. Danej! Perchant jeden. Harperů klesly o dolar od chvíle, co se lidi dozvěděli o Stefaníně nemoci. Měli bychom se do toho dát. Počkej, budou klesat dál. Půjdou ještě daleko níž. Tak teď, kupuj. A tentokrát chci plných 20%. Já nevím, co jste měl v úmyslu, ale díky vám je společnost prakticky zničená. Tak dost, Denisi. Já se obejdu bez tvojí laskavé rekapitulace. Varoval jsem vás.
abyste ty akcie nekupoval. Jenže kdybys ty dělal pořádně svou práci, nebyly by nikdy prosákly ven zprávy o Stefanii a akcie by neklesly. To jsou jenom výmluvy. Přiznejte si prostě, že jste to nezvládnul. V pořádku, tati? Ano, jistě, jistě. Co chceš, Tome? Chtěl jsem mluvit o včerejším večeru, ale... Ale prosím tě, Tome. Nejvhodnější. Jestli tě Denis moc otravuje, mohl bych v tom něco udělat. Dokud se nevrátí Stefanie, nedá se dělat nic. Jestli se vůbec vrátí. Kdy to skončí? Záleží jen na vás. Chcete říct, že si v tom libuji? Ne. Ale zřejmě jste se rozhodla, že se nebudete bránit. Tak řekněte mi, Stefany, jako předsedkyně Harper Mining, taky vždycky čekáte, až vám někdo řekne, co byste měla dělat? To je něco jiného. V jakém směru? Protože to jsou věci, kterým rozumím. Vždycky? No, když je to na mě moc složité, tak požádám o radu. Rozhodla jste se někdy špatně? To snad každý. A umíte si to přiznat? Jinak bych nemohla řídit společnost. Výborně. No, teď mě sledujte. Myslím, že je možné, že když jste byla v bazénu s tím krokodýlem, byla jste tak vyděšená, že jste se rozhodla vědomně nebo podvědomně utéct od reality. Jenže namísto dočasného úniku jste se rozhodla, že utečete navždy. Takže je to má chyba. Ne, ne. Ale já věřím, že ještě máte možnost volby a záleží jen na vás, jestli ji použijete. Ale jak? Miláčku, Ted navrhuje regresiv hypnoze. Ale to je nebezpečné. Někdy. Jenže já si myslím, že nic jiného nezbývá. Kromě hospitalizace, chcete říct? To je to nejkrajnější řešení. Dobře. Opravdu? Fajn. A chci u toho mít i vaši sestru. Jilly? Proč? Protože Stefanin vztah k ní je jádrem problému. Uvolněte se, Stefanie. Docela od všeho. Tak. Ano. Takhle. Teď vás tady nic nedrží. Jste volná. Stefanie, je tady Jilly. Chcete s ní mluvit? Ne. Ať jde pryč. Ať mě nechá. To nemám zapotřebí. Ale Steffi ano. Stefanie, vy nenávidíte Jilly. Ale věříte, že vás chtěla zabít? Ne, to ne. Tede, skonči to radši. Jen si přiznejte, že se jí bojíte. Ne. Je to má sestra. Mám. Nenávidíte jí. Přiznejte si to. Nenávidíte. Probuďte se, Stefanie. Odveďte ji. Do postele.
Co jsi to udělal? Otevřel jí oči. To se ti povedlo. Dopadlo to trochu jinak. Ale myslím, že to vyšlo. To není krokodýl, s čím se musí vyrovnat. Zůstaňte tak. Ano, ano, nehýbat se, výborně, to je ono. Hop. Ještě jednou a blíž k sobě. Tak pojď, přitul se. Jen, aby to vydržel. Takhle vydržte, výborně, to je ono. Tak, dáme ještě jednu fotku. Ano. Tome, nešpehuj mě to znervozní. Počkej, já se posunu, jistě, jistě. Tak. Dáme si pauzu. Ano, dobrý. Dobře, půjdeme na kafe. Vypadá to dobře. Díky. Hele, omlouvám se ti za ten včerejšek. Naši mají předsudky o šéfově dceři a prý spolu nemáme chodit. Řekl jsem jim, že se s tebou budu scházet dál. Tedy když ty budeš chtít. Ovšem, že chci. Pokud se to příště obejde bez toho divadla. Neboj, já je spacifikuji. Dobře, tak zatím ahoj. Opravdu pro vás nemůžu nic udělat. Je mi líp už tím, že jste tu. Už jsme překonali horší věci, Bile. Jistě. Porazíme Jakea Sandersa? Ale ano, nebojte se. Ale bude to navzdory mně. Ne díky mně. Zklamal jsem vás, udělal jsem špatné rozhodnutí. Taky už jsem jich pár udělala. Ale já to měl vědět. Před 10 lety bych byl pořád 2 kroky před Sandersem. Teď. Ale jděte. Snad už se budu moct brzo vrátit. Vy se hlavně koukejte uzdravit, Stefanie. My si zatím nějak poradíme. Unavený? To bych vydržel málo. Jedete náhodou kolem? Ne. Slyšel jste něco o Stefanii? Ne, jaký asi je. Obávám se, že je jí líp. Brzo se vrátí do podniku. Říkal jsem vám, že to nebude snadné. Takže co dál, Jilly? Proniknete do Harper Mining. Už aby to bylo. Ale jestli si myslíte, že pak už mě nebudete potřebovat, tak pozor. Nemyslel jsem si to, ale něco na tom je. Neseděla jsem tolik let ve vězení jen proto, aby mě nakonec nějaký chytrák tiše podrazil. To bych vám nikdy neudělal, Jilly. To je dobře. Já se totiž jaksi naučila ty, co mě podrazí, střílet. Já mám pro strach uděláno, ale umřít ještě nehodlám. To mě těší. Ještě vás totiž budu chvíli potřebovat. To báječné. Díky, že jsi mě podržel. Potřebovala jsi to. Jenomže ty asi taky. Zažil jsi tak těžké chvíle a já nebyla k ničemu. Ale ti, co bys mohla dělat? No, aspoň tě držet za ruku. Víš, co si myslím? Že potřebujeme být jen spolu. Daleko odsud. Myslíš dovolenou? A proč ne? Oběma by nám to prospělo. Ale teď ne, teď to nejde. Kdykoliv jindy by mě ten nápad nadchl, ale při tom, co se teď děje, nemůžu odjet. Musíme Sandersa zastavit.
hádej, kam jedu dnes večer. Dám se podat. Do Edenu. Do Edenu. Víš, když slyším Eden, vidím Adama a Evu, jak jsou oba šťastní ve své nahotě. Eva byla šťastná. Neměla na krku žádného Filipa. Snad se na tebe zase nepřilepil. Bohužel ano. Ale možná to nebude tak úplně marné. Ano, jak to? Malé tajemství. Nemůžu se dočkat, až uvidím, jak se to shromáždění bude tvářit, až jim něco sdělím. Vidíš to, já jsem k tobě upřímnější. Řeknu ti, že mám o půlnoci schůzku se Steffi Harperovou. No, nevím. Nevím, Dani asi nenechá jít v noci samotnou. A co, když se rozhodne zúčastnit se toho půlnočního výletu? Neříkej to, Stefanie. Ale já v to tiše doufám. Čin, čin. Nedáš si s náma drink, než odejdeme? Moc práce. A třeba bych vám překážel. A neponocujte moc. Nebudeme. Naschledanou. Naschledanou. Dobrou noc. Prosím. Takže to znamená, že zůstaneš na kávu? No, jestli ji uvaříš k snídani. Nemám druhou postel. A já nemám pyžamo. No tohle. Pardon. Co tady děláte, Taylore? Přišli jsme na kus řeči. O našem chráněnci. Už nechce boxovat. To je snad jeho věc. To je moje věc. A ty ho laskavě přesvědčíš, aby dělal, co má. Pro tebe neudělám nic, Taylore. Neříkej. To je tvoje? Ne! Ne! Buď mu řekneš, aby změnil názor, nebo příště nepodříznem krk medvídkovi, ale jí. Jdeme, hoši. Na Stefanii. Velmi rád. Na Stefanii. Okamžik. Bile, snad nehodláte pronést projev. Ale jistě. To mě nezabráníte. Já vás znám od malička. A vždycky jsem obdivoval vaši odvahu a vaši cílevědomost. A jsem nevýslovně rád, věřte mi, že už tady zase s námi sedí Stefanie plná energie. A děkuji za to, Bo. A taky za to, že Harper Mining má zase svou předsedkyni. Víc už neřeknu. Na Stefanie. Na Stefanie. Na Miláčku. Co na to říct? Děkuji. Robertsi, to je pro mě? Pro doktora Marshalla. O, omluvte mě, ano. Hned se vrátím. Řekni jim to. No, teď je asi ta pravá chvíle na jisté překvapení, které vám chceme s Julie udělat. Julie? Vy jste mluvil o odvaze. A já jsem rád, že jsem sebral odvahu a požádal Julie, aby si mě znovu vzala. Ale File! A jsem ještě radši, že moji nabídku přijal. Drahoušku, to je báječné. Gratuluji, File. Děkuji. To je skvělé. Ano, ano, jistě. Gratuluji. Děkuji. Vám obě. Díky, Bile. A kdy, Julie? Ještě jsme se nerozhodli. Ale co nejdříve? Miláčku, oni se budou brát. Gratuluji. To mě velmi těší. Díky, Dane. Kdo to byl, něco důležitého?
Oznámili mi termín koronerova jednání o smrti Eddieho Kinga. To se tě snad netýká. Udělal jste, co bylo možné. Příčina smrti přece vznikla mimo nemocnici, ne? To je jen jeden výklad. Druhý je, že žil, když ho předali do mé péče. A zemřel, když jsem za něj zodpovídal. Snad z toho nebudou vinit tebe. Ne, to jistě ne. Musíme zavolat policii. Vyloučeno. Špatnou reklamu si teď nemůžeme dovolit. Ale hrozil, že mě zabije. To jsou jenom slova, Casey. Nic víc. Tím si mě teda moc neuklidnil. Já se bojím. Podívej. Když mě chce použít jako zbraň proti vám, tak bych mohla zmizet. Nenechám ti ublížit. Neboj se. Opravdu. Mám na tebe počkat. Nevím, jak dlouho se zdržím. Vezmu si taxi. Nechápu, proč to nepočká do rána. Protože musím zařídit milion věcí a musím je brát tak, jak jdou za sebou. A líp to zvládneš, když začneš o půlnoci. Jistě. Nezlob se, Dané, prosím tě. Uvidíme se potom, ano? Už jsem se bál, že jste si to rozmyslela. Zanechme zdvořilostí a pojďme k věci, ano? Proč ten spěch? Je už dost pozdě. A navíc nerada lžu svému manželovi. Vy jste mu lhala? Záleží mi na tom, co se stane s touto společností. A klidně s vámi pro její záchranu uzavřu nějakou tajnou dohodu. A jestli to nepůjde, budu se bít na život a na smrt, abych ji zachránila pro rodinu. To jistě nebude nutné. Takže, co chcete? Za to, že zmizíte. Na mou duši. Po takovémhle úvodu ani nevím, čím začít. Třeba tím, že vstanete z mé židle. Asi si nerozumíme, pokud jde o cíl téhle schůzky. I mně záleží na osudu Harper Mining a nechci nikam mizet. V době, co jste byla indisponována, kupoval jsem všechny akcie, na které jsem narazil. Když jste se snažil získat křeslo v radě, neměl jste jich dost. A nepodaří se vám to ani tentokrát. Už jsem skoro u cíle. A je jen otázka času, kdy táhle židle bude moje. A tenhle stůl, jak by smet? A na vás záleží, jestli budete pracovat se mnou, nebo pro mě. Když jste si vším tak jist, proč se vůbec zdržujeme tímhle? Randevu? Já vím, že se v radě ještě párkrát střetneme, ale přesto doufám, že můžeme být přáteli. No. Nebuďte taková. Nadcházející týdny budou pro nás mnohem příjemnější, když se smíříme s nevyhnutelným. České znění připravili dialogy Helena Čechová, dramaturgie Jarmila Hampacherová, zvuk Vladimír Štěpánek, hudební spolupráce Jiří F. Svoboda, střihová spolupráce Jiří Šesták, asistentka režie Drahoslava Pešulová, vedoucí výroby Jiřina Finková, režie Vladimír Blažek. Konec páté části.
Připravila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tištovského. Česká televize 1996.